Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude, co jsem dostala. Takovýhle taštičce. Tato taštička se mi hrozně líbí, že to mám takové kosmetiky. Prostě tu kosmetiku, kterou jsem si hrozně oblíbila, takže nebudu to prokecat, ale jdeme na to. Těch věcí je tam docela hodně a není to jakoby od vás, ale jako od mých po dlouhé době přijel. No a ještě dám takovou vsuvku, že jsem poprosila z kdo jsem by to nedala. Tohle je prostě taková maska proti akné. Já ty štětinky hrozně miluji, to jsou hodně příjemný. A prostě no prostě hrozně krásný, je to jemný. Akorát co říkám, musím napozornit, že to ne, takže jdeme na to. Já asi začnu, co jsem si udělala. Tak, já jsem si to zapakala. Já jsem si udělala takovouhle houbičku. Je to houbička na nádobí. No a prostě místo beauty blenderu tam máte takovouhle houbičku, jak vidíte, tak je špinavá od make-upu. Já na sobě teda ten make-up nemám. Ono se zdá, že jsem špinavá, ale já nejsem. A prostě je to prostě jednoduchý si to vyrobit. Prostě vezmete houbičku, odstínete a prostě máte beauty blender na světě. I když ten beauty blender je podle mě lepší, takže taková vsuvka opět. No a jdeme na to. Já teda začnu, je to teda všechno z Německa, takže tomu nebudete rozumět. A jdeme na to. Ještě začnu, co jsem kupovala mamka. Mamka mi kupovala takovýhle roztomilej malý odlakovač, protože tolik nesmrdí, ale smrdí pořád stejně jak všechny ty odlakovače. Možná fakt tolik nesmrdí, ale já mám jakoby teď skoro ucpaný nos, tak právě proto. No a ještě co mi udělalo nejvíce radost, je tahle krásná, úžasná paletka. Bohužel tuhle značku neznám, kupovala to mamka vlastně v Kiku, takže to sežnete. A náhodou jsou tam i krásné barvy. Já už jsem teda některý stíny používala a tak tam dostanete k tomu ty kartáče. Prostě ty stíny jsou takový, nejsou vůbec klasický. A prostě já už vidíte, tak já jsem je používala a tam i bílá. A prostě tahle paletka měla největší radost, mi věřte. A stála teda 25 korun. Takže taková. No a jdeme teda, co jsem teda dostala. Doufám, že se nejvíc zapomněla. Ne. Takže jdeme na to. Já začnu jakoby odlakovačem a já jsem dostala od ty takovýhle kokosový odlakovač nechty a smrdí úplně jako odlakovač. A je teda růžová flaštička. Určitě se to bude hodit třeba na něco jiného. Třeba si do toho můžeme dát gel, co je na to. A prostě se mi to hrozně líbí. Koupíte to teda v DMku i u nás podle mě. Potom jdeme dál. Tohle jako si myslíme ze Seirou, že to je zubní pasta, že to tak i vypadá. Jo, je to zubní pasta. Má to tady ten se to vždycky propíchne. Takže takovouhle zubní malinkou pastu. Já to všechno dávám na stůl a mám tady nehorázný bordel na tom stole, takže právě proto. A potom teda jdeme dál, to už je asi všechno, co jsem stala, jo. Potom tady mám takovýhle krém, který jsem si jakoby oblíbila, protože je hodně mastný a já jako ty ruce mám jakoby takový zvláštní, takže vždycky to pomůže, ale smrdí jako klasický krémy na opalování, takže takovejhle. Já jsem si tam jednou toho dala hrozně moc a bylo to hrozně mastný, takže stačí takováhle kapička.
a prostě vám to promazíte ruce. Takže to myslím, že koupíte taky v tom DMku. Potom, čeho si myslím, že zklamaná, a mám to tady, je další krém. Ten, bohužel, já ani nevím, na co taky je, ale podle mě je to opět taky na ruce. A tak... Ne, to spadlo na koberec, takže mi to spadlo na koberec. Tohle, když vlastně vy otevřete a držíte to tady, tak to prostě vystříkne, jo. Takže musíte to nemačkat. A tady ten krém hrozně smrdí. To je takovej pach, že na to, prostě je to hrozný. Smrdí to, já jsem na to už, myslím, že dělala video a mně se to smazalo. Smrdí to, jako vypadá to pěkně, ale tohle asi nebude pro mě a nebudu to používat. Vlastně, aby vás upozornil, tak všechno je pro mě, protože ty tam mě zná. Tady máme něco na ty vlasy. Tohle bych řekla, že je nějaký šampon jakoby pro lesklejší vlasy a na objem. Už mi to Selegra překládala, takže také to krásně vypadá ve zlatém. Prostě děkuju. Takže mám dvoje, dám si Selegře jedno. A potom teda jdeme dál. Potom tady už mám ještě laky a nějaký oční stíny. Tak já ještě jdu na tady ten make-up. Tady ten make-up je jako sice dobrý, ale on je jakoby hrozně světlej. A já mám tady to je teda v DMku, stále to je tady taky to vypadá. A musím říct, že to, co mám já, že se to hůř jakoby mačká. Tady to je podle mě opravdu lepší, je to nový. A je to teda v DMku, to taky seženete. Je to odstín 20, takže asi pro mě ne, protože to je hrozně opravdu světlý. Takže to používám takový oba dva make-upy do sebe, protože já mám jakoby už takovou hnědosvětlou pleť. Takže takhle. A jdeme asi ještě, tady mám jeden štěteček, za který jsem teda hrozně ráda. Je to takovejhle černý malinký štěteček, plochej. A tady to značku, jestli znáte. Takhle prostě vám to ukážu. A snad tady ten štěteček jsem hrozně ráda. Dostala jsem jich teda víc, ale tím už mám taky. Takže jsem je sem nedávala. A jdeme teda asi na ty oči, tady koukám. Tady mám dva, tak já začnu tím jedním. Tady to je taková cestovní prostě paletka. Štěteček jsem z toho vyndala, což mě dost zklamalo. Ten štěteček byl jako takový ostrý, takže právě proto. Obyčejný takovejhle hnědej stín prostě, jo. Prostě já mám teda hnědý stíny ráda, ale tady ten se mi zdá na testování akorát. Prostě máte tu cenu opět. A tady máte tu značku. Já jsem teda za to hrozně ráda, takže to opět děkuju a prostě těším se dál. To prokecám mám zbytečně mnoho. Potom tady mám takovýhle metalický stíny, který si myslím, že zase nevyužiju, ale hrozně se mi líbí to otvírání. To stačí jenom zmáčknout. Takže takovýhle metalický stíny si myslím, že taky na cestování. Akorát jako využiju maximálně tady ten stříbrně bílej. Ale tohle jako... A jako hezký, tady má i takhle zrcátko, takže taky super. No a tady mám pak už jakoby laky, ještě něco na pusu, tady ten takovýhle lesk narty, on je hrozně jakoby lepkavý na těch lechtech. Hrozně lepí na té puse, jako používala jsem ho, měla jsem ho na sobě jednou a mám ho prostě vystavený na té poličce, kouká tam na mě, ale a používám ho, je to prostě klasický
Lesk Narty, tady a je to taky růžová. To ukazuju obráceně, Váro. No, takže lesk Narty. A jdeme teda na ty laky. Na těch laků je docela hodně, začnu ještě, co je od nás, to tady ten lak hrozně miluju, je můj oblíbená barva, já ho teda na sobě nemám. Dostala jsem ho od babičky a tahle barva je prostě dokonalá a budu si ji kupovat znova. A myslím, že to kupovala v Tetě v drogerii, takže právě proto. A jdeme teda dál, já začnu těma stínama, lakama, který jako asi budu používat takovýhle opět metalický. Potom takovýhle růžový, ten je fakt srandový. Tohle bych mě by teďka tady s tím zabil. A i když já jsem měla už na sobě horší, ten červený a černý jsem na sobě měla tenhle. A jdeme teda dál. Pak je tady opět stejný krásný růžový. Tady jsou skoro všechny ty laky růžový. Prostě jsou hezký. Takže takhle. A potom tady máme ještě takový dva oranžový. Oranžový jsem tam nechala, moment. Takže se zpět. A já začnu teda tím větším. Takováhle oranžová, prostě obyčejný. Tady ten vypadá, když mají v Kiku takovýhle ty laky, takovýhle skleničky. Prostě chápete mě. A tady to se mi hrozně líbí. Tady ty vzory, prostě to je dokonalý, nemyslíte? Takovýhle oranžový lak, taky jako z Kiku. V Německu to mají. A taky se mi hrozně líbí. Kdybyste viděli, co mám já na sobě a co mám dole. Dole mám klaťasy, takovýhle ský. Potom mám tady ten z DMK, vidíte tady tu kuličku. Napište mi schválně do komentářů, co to je jakoby za kuličku. Protože mi zase někdo prostě sejde, jsem se koukala tak pěkný lak, ne. Tam je dole kulička, taky není. No a právě proto tam je takováhle divná kulička. No, tady ten lak. Tady ten lak je takovej světlej, takže na běžný nošení akorát prostě bomba. Z DMK opět. A dva, který mi nejvíc udělali radost, jsou tyhle Essence gelový laky. A mně se líbí tady ten třpitkatej, ale oni jsou to jenom třpitky a ono to vypadá, že to je růžový se třpitkama, taky nám ukážu ten štěteček. Ty štětečky tady ty jsou prostě dokonalý, tady ty mám prostě nejraději. A potom opět tady v té růžový. No a tu paštičku jsme teda vyprázdnili, já se napiju. Tuhle krásnou tašku už jsme vyprázdnili. No a té kosmetiky od tety bylo dost, já jí teda děkuju. Samozřejmě určitě natočím další video, budu ráda, že mi dáte like teda, odbyl, já dneska vůbec neumím opět mluvit, včera jsem taky neuměla mluvit. Jo, už to tady nebudu prokecat, už je to zbytečně dlouhý, mějte se hezky a ahoj.